se nastoupila na VŠHT, tak v prváku máme povinné laborky z anorganiky, což je největší strašák pro všechny prváky. A samozřejmě jsem se toho bála i já, protože na Gimplu jsme moc hodin v laborce neměli a neznala jsem vybavení, neznala jsem většinu skla, neznala jsem většinu metod a ten první týden byl pro mě opravdu hodně náročný. Ale postupem času jsem se na to zvykla. Už pro mě jeden den v laborce neznamenal úplně stres. V téhle laborce jsem se už začala cítit jako opravdový chemik, kdy ráno přijdete s pláštěm a rovnou jdete do práce. Naše laborka se zabývá dermální a transdermální aplikací léčiv. To si můžete představit jako aplikaci léčiv do vrstev kůže nebo hloubš do krevního oběhu. Pro permeační experimenty, které děláme v laborce, si musíme nejdřív nařezat kůži. Tu vložíme do speciálních cel a do horní části těchto cel vložíme naše léčiva a sledujeme právě jejich průchod přes kůži nebo do kůže. Snažíme se vyvíjet nové formulace, různé nanočástice, které urychlují podání léčiv přes kůži a jimi jsem se právě zabývala. Mým tématem bakalářské práce byly právě otozomy, to jsou nanočástice, které zvyšují efektivitu podání léčiv. Tato práce je dlouhodobá, takže každý den neděláte něco nového, ale třeba měsíc používáte stejné vzorky a studujete jejich vlastnosti. Já jsem u mých vzorků studovala jejich stabilitu v průběhu třeba 10 týdnů a studovala jsem, jak se změnily vzhledem k tomu, že se používají ve farmaceutickém průmyslu. Moje laborka mi nabídla i mnoho možností naučit se s novými přístroji, což mě také posunulo dál, protože tyto přístroje se používají běžně v průmyslu. Naše laborka je sice malá, ale to způsobuje to, že se tam všichni známe, všichni se tam kamarádíme, pomáháme si tam a vlastně všechno děláme tak dohromady. Ke klavíru mě už odmala vedla moje mamka, která vystudovala konzervatoř v Arménii. A postupem času jsem si ten vztah vybudovala ke klavíru sama. Pamatuju si, když jsem byla v prváku tady na VŠHT, tak mě napsali kluci z orchestru, jestli bych si s nima zahrála pár věcí. A ten moment byl pro mě úplně skvělý. A od té doby každý týden se s nima setkávám a zkoušíme tady ve škole. Máme různé koncerty, hrajeme na školních akcích, hrajeme jak filmovou hudbu, populární, tak i klasiku. Chemie mě baví, ale klavír miluju. A VŠHT mě právě nabízí možnost obojí spojit.